Dobrý den. Dobrý den. Tak prvotní ořezávé nákrm máte asi za sebou. Někde jste dokázali snížit mzdy a udržet zaměstnanost, někde jste museli bohužel propustit i zaměstnance. A předpokládám, že řídíte své cashflow mnohem lépe než minule. To znamená, hlídáte pohledávky, držíte se omezit nebo restrukturalizovat své závazky, zásoby držíte na minimální úrovni. Prostě tvoříte finanční rezervy. Ale obávám se, že na tuhle tu krizi to nebude stačit. Nastává čas teď se zaměřit taky na to, jak generovat nový příjmy. Protože pravdou je, že spousta věcí bude prostě jinak. Tohle to už není běžná krize z nadvýroby, kdy se vyprázdní sklady a všechno bude zase jak bylo, ale naopak dá se očekávat, že to, co nám doposud fungovalo, možná v nový době nebude fungovat. A je potřeba se podívat na ten váš business model, jestli ho není potřeba zrevidovat. Jako první krok vám doporučujeme udělat dvě analýzy. Za prvé analýzu toho trhu, která odvětví mají šanci, která odvětví jsou perspektivní, která odvětví se skutečně rozvíjí. A za druhý analýzu vašich klíčových kompetencí. To znamená, to jsou vlastně vaše schopnosti, systémy, nástroje, které vám umožní v podstatě být na trhu odlišnými, nedají se tak snadno okopírovat a zároveň vám umožní být uplatněny v jiném odvětví než třeba, ve kterém dneska standardně jste. A příkladů máme celou řadu. Když se podíváte na rohlík.cz, tak díky svým logistickým schopnostem a schopnostem pracovat s dodavateli velmi rychle rozšířil sortiment o teplá jídla, o další věci, které původně nevím, více neměla. Pokud se podíváte na Prusa Research, 3D tiskárny, dneska místo tiskáren tiskne plastikové štíty. Pokud se podíváte na Hondu, Honda dokázala své motory, což je klíčová kompetence, nabízet a uplatnit v celé řadě odvětví od velkých lokomotiv a lodí až po sekačky na trávu. Takže příklady silných kompetencí nebo klíčových kompetencí je celou řadu. Podívejte se, jaké jsou ty vaše. Skvělý nástroj, který vám v tom může pomoct to myšlení trošku strukturovat, je vlastně business model Canvas. Ten se zaměřuje na 9 klíčových prvků ve vašem podnikání. Jsou to, kdo by mohli být naši klíčoví zákazníci a na jaký segmenty další bychom mohli mířit, co bychom jim nabízeli a prostřednictvím jakých kanálů, jak bychom tady s nimi komunikovali, jaký k tomu tím pádem budeme potřebovat zdroje a co bychom jim vlastně nabídli. Případně, jaké partnery k tomu budeme potřebovat a jak taky bude postavená nějaká nákladová a výnosová stránka. Takže prostřednictvím těchto 9 klíčových prvků z modelu Business Model Canvas můžete mnohem strategičtěji, podrobněji hledat ty příležitosti a objevovat možná něco, co v této době nevidíte. A pokud tady dobře propojíte to správné myšlení, to znamená hledání příležitosti na trhu s vašimi silnými kompetencemi, a uděláte z toho akční plán, začínáte tvořit předpoklady pro to, abyste tu krizi nejen přežili, ale vyšli z ní ještě možná silnější. A protože tohle to není sprint, ale je to běh na dlouhou trať, doporučujeme, zapojte do toho tým, věnujte se tomu pravidelně, dejte tam tu disciplínu, o to úspěšnější můžete být.